Jirka s kozou. Byl jeden král a měl dceru. A on ji nemohl žádný rozesmát. Ona byla vždycky smutná. Tak ten král povídal. Kdo udělá, aby se ona zasmála, že mu jí dá? Tak on byl jeden pastýř, měl syna. Říkali mu Jirka. On povídal. Tatínku, já taky půjdu, jestli bych ji rozesmál. Já na vás nic nechci, jenom tu kozu. A táta řekl, no, tak jdi.